Dobrý den, přátelé. Dva dny, ano, dva dny do konce roku. No, neberte to. Ačkoliv v tom novém roce nás nic dobrého nečeká. Ale nenechme si kazit ty dva poslední dny roku a proto i v dnešním monitoru k tomu tak přistupme, i když výjimky potvrzují pravidlo. Začněme tak jako obvykle. Dnes mají svátek Judity. Ženské křestní jméno Judita má hebrejský původ. Jde o prastaré jméno, které se z hebrejštiny překládá jako židovka nebo žena z Judeje. Jméno pochází z hebrejského slova Jehudha s významem velebná či oslavená. Jméno Judita nosila hrdinka židovské legendy, podle které je nazývána kniha Judit Starého zákona. V historii se objevily i další nositelky jména, například Česká královna Judita Durinská, vládnoucí ve 12. století, a také Juta Saská, dánská královna, žijící ve 13. století. A navíc Guta Habsburská, manželka českého krále Václava II. Jméno Judita nemá ženský protějšek a alternativou jména je i varianta Judit nebo Judit Významově příbuzné je se jmény Juta nebo Juta s dvěma T a nebo také Guta. Odvozeninou jména je pravděpodobně i Jitka nebo Dita. Judit je u nás 1072 jedná se o 214. nejčastější, to jest nejoblíbenější jméno u nás používané. A mimo Judit mají dnes svátek také Juty, Natanové, Natanaelové a také Milady. Vše nejlepší, drazí oslavenci. A abych nezapomněl, tak dnes je také Mezinárodní den biologické různorodosti tak to bychom měli za sebou povídání o dnešních oslavencích a teď se podívejme na to, jak těmi dvěma dny před koncem roku prošly dějiny. Roku 1170 arcibiskup Thomas Beckett byl na nepřímý příkaz krále Jindřicha II. zavražděn čtyřmi rytíři před oltářem Kentenberské katedrály. V roce 1813 se narodil Karel Sabina, spisovatel a novinář, který zemřel 9. listopadu 1877. V roce 1890 došlo k masakru cirka 300 siukských mužů, žen a dětí u potoka Wondtkný americkou armádou. Byla to taková ukázka americké demokracie. V roce 1908 na Dornichu vzniklo Brněnské biografické divadlo z 396 sedadly. Později neslo názvy Brněnský biograf, Kino Edison a Viktoria. 29. prosince 1938 se v Praze konal pohřeb Karla Čapka. Zorganizoval jej Čapkův přítel metoději Jan Zavoral opad premonstrátského kláštera na Pražském Strahově. A v roce 1941 byli vysazeni na území České republiky Josef Gabčík s Janem Kubišem účastníci odbojové operace Antropoid. Roku 1981 byla vyhlášena krajiná krajiná oblast Blaník. No a před 33 lety, tedy v roce 1989, byl československým prezidentem zvolen Václav Havel. Ve funkci vystřídal Gustáva Husáka, který abdikoval 10. prosince téhož roku. Ještě přidám něco o teplotách naměřených v pražském Klementínu. Nejtepleji bylo v roce 1974, to naměřili 14,2 stupně Celsia nad nulou, samozřejmě nad nulou. No a nejstudenější byl 29. prosinec 1799, kdy teploměry slezly na minus 24,7 stupně Celsia. Tím končí začátek dnešního monitoru a věnujme se tomu, co zazní v jeho letošním posledním vydání. Pokud je v tom, kterém zařazen komentář Jindřicha Kulhavého, tak obvykle nakonec. Dnes tomu bude naopak. Dnes jim začneme. Titulek zní Beztrestnost politiků musí skončit. Každý občan České republiky je povinen dodržovat zákony, se kterými ani nemusí souhlasit. Soubor nařízení, omezení a restrikcí je natolik rozsáhlý, že se sborníky zákonů nevejdou ani do rozsáhlé knihovny a každý rok jsou ve svém rozsahu ještě rozšiřovány. Je až neuvěřitelné, jak jsou naše životy svazovány ve všech směrech a stejně šílené je, jak snadno se všemu podvolujeme a většina lidí jen pokrčí rameny se slovy a co s tím mám dělat, stejně to nezměníme. Podobné je to s podnikateli. Ve chvíli, kdy se stanete nezávislými na výplatě od státních úřadů a podniků, případně od soukromých subjektů, dostáváte se do hledáčku řady státních institucí. Zdravotní pojišťovny, sociální úřad, finanční zpráva, ti všichni roztočí svůj kolotoč požadavků a plateb jim zasílaných. Nikoho nezajímá vaše prosperita, ševče plať. Navíc se v očích státních zaměstnanců a dokonce i těch pracujících u soukromých subjektů je jedno jaké velikosti, stává takový v uvozovkách podnikatel potenciálním podvodníkem. Přitom při podnikání se díky státním supům stáváte obětí papírování, hlídání a kontrolování. Říká se, že vstup na tenký podnikatelský let znamená být stále jednou nohou v kriminálu, což není daleko od pravdy. V rámci své činnosti totiž spolupracujete často s mnoha jinými firmami i jednotlivci. O jejich serióznosti se můžete pouze domnívat, protože mít jistotu nelze. Což nijak nebrání finančním úřadům v represi vedoucí až k likvidaci podnikání, případně ještě dále. A to dokonce do takové míry, že vás činí zodpovědným za něco, co jste nikdy nemohli ovlivnit. Povinností podnikatelů je mnohem více, než mají práv. Na jedné straně legislativa doslova řádí, na druhé najdete tenký sazek, jehož obsah je výsměchem a plno lidí od podnikání odrazuje. A to je třeba připomenout, že právě soukromý sektor je hlavním ekonomickým motorem státu. Jak už jsme několikrát zmínili, daně jsou obrovská krádež. Systém okrádání občanů je nesmírně propracovaný a čistý zůstatek peněz, který vám po odečtení všeho, co je přívěžkem na každém vašem nákupu či odvodu, je skutečně směšný. Několikanásobné zdanění všeho je trestuhodné. Mohli bychom uvádět příklady pohoných hmot, alkoholu, tabákových výrobků a mnoha jiných produktů, ale zastavme se u nemovitostí. Pracujete a odvádíte daně ze svého platu. Z toho, jak už jsme řekli, moc nezbývá. Je to cirka 22% čistých peněz po sečtení všech daní z toho mála ušetříte a koupíte pozemek. I z další daní, která připadne státu. Nakoupíte materiál, samozřejmě z DPH. Postavíte své pomocně dům, přičemž opět hradíte různé poplatky, kolky a povolení. Po dokončení, které provází dodržování desítek různých nařízení a omezení, ho skolaudujete, a stanete se plácem dalšího nesmyslu, tedy daně z nemovitosti. Stát vám sebral už na vstupu téměř 80 peněz z toho, co jste prací vydělali, a vy z toho zbytku něco vybudujete a opět z toho zaplatíte další daně, samozřejmě navýšené o ty, které stát získá z následného provozu nemovitosti, tedy voda, elektřina a topení. A to se ještě musíte bát aby stát nenapadlo sáhnout po dalších vašich penězích, což se právě děje. Nejjednodušší příjem do státní pokladny je totiž navýšení jakýchkoliv daní, přičemž u těch za nemovitosti je v případu jejich nezaplacení na co sáhnout. Amen. Proč to však vše píšeme? Na straně občanů je neustálá hrozba finanční nedostatečnosti, která může znamenat zásadní problém v uspokojování základních životních potřeb jednotlivce i rodiny. U státu, který obsluhují správci z politické sféry, je to jinak. Jakýkoliv státní schodek rozpočtu se netýká nikoho z těch, kdo ho způsobil. Politická rozhodnutí jsou často prodělečná, neekonomická, navíc předsedou vlády či ministrem financí může být i naprostý diletant, Což se ostatně děje právě nyní. Vynikající ekonomické vzdělání by mělo být základním požadavkem u ministra financí. My tam máme elektrikáře. To je extrém dokazující, že politika vítězí nad zdravým rozumem a odborností. Je to jen špička ledovce. Ptáme se, to při vnímání pohledu na povinnosti podnikatelských subjektů kdy bude politikům předloženo vyúčtování jejich hospodaření a dolehne na ně hmotná odpovědnost za to, jak pracují. Uvědomte si, že sledování činnosti politiků jde od spoda nahoru. Udělá-li přehmat starosta, či jeho podřízení při manipulaci s veřejnou zakázkou, může být snadno potrestán. Ovšem za loupeže na ministerstvech a potažmo v celé vládě už nikdy nikdo potrestán nebyl. Jestliže podnikatele jsou trestáni za tisíce, komunální politici občas za desetitisíce, pak lumpové z horních pater politiky běžně prošustrují miliardy a nic se jim nestane. Kolikrát NKU našel manka v hospodaření státních institucí a ministerstev, o nich jste aspoň zaslechli ale ministr nebyl zavřen nikdy. Momentálně se nacházíme v období, kdy roste státní dluh. Starší vlády rozprodali státní majetek hluboce pod cenou a často za evidentně výhodných podmínek pro kupující a skorumpované zástupce státu, nikoli pro stát samotný. Přestože se to časem zjistilo, mnozí to věděli i při prodeji, nikdy za to nebyl nikdo potrestán. Podobné je to s mnoha investičními akcemi velkého rozsahu, ve kterých stát utopil mnoho prostředků. Babišova vláda se podílela na podvodech pseudovakcínami a zdravotnickým materiálem, upsala se k obrovským úhradám nepotřebných chemikálí, postavila nikdy nepoužitou polní nemocnici, vyházela mnoho peněz za prokazatelně lživé PCR testy. Jak je možné, že to nikdy nikdo nekontroloval a nebyly vyvozeny žádné následky vedoucí k osobní odpovědnosti? Fialová vláda posílá mnoho miliard na Ukrajinu, do Bruselu a na jiná místa o nich se dozvídáme náhodou. Živý neziskový sektor, ale opět se nemusí ničeho bát. Jakým právem jsou ti nejvýše postavení správci majetku beztrestní, Zatímco prostí občané jsou popotahováni exekutory, finančními úřady i dalšími státními institucemi za každou korunu, kterou neuhradili, či na kterou si stát z různých a často neoprávněných důvodů dělá nárok. A proč mají vlastně poslanci a senátoři imunitu, když jsou navíc vzhledem k výsledkům jejich práce přepláceni? hledáme li ty největší zločince tedy zahleďme se na jejich schůzky ve Strakově vile a ptejme se kdy budou osobně hmotně zodpovědní za škody které ve velkém neustále páchají navíc jde o další důkaz toho že policie a justice pouze slouží vecholným politikům a ne nám tedy prostým občanům Teď je na řadě téma také neveselé, ovšem podané tak, že naše mysl není okamžitě zatížena temnými myšlenkami. Inu to umí ten, kdo používá, tak říkajíc, lehké pero. Tím dnešním je Josef Vohnout. Čím dá, tím větší bizár. Soudružka Jourová se rozhořčila a plna spravedlivého hněvu nad politicky chybným postojem nového majitele sociální sítě Twitter se rozhodla, že je čas s tím něco udělat. I zamyslela se, vše důkladně zvážila, pečlivě prošla všechna pro a proti a bum, sankce. Dneska jsou sankce v módě a bez nich bychom si nedokázali moderní svět ani představit. Nesou sladké plody a výborně se osvědčili všude tam, kde je Unie nasadila. Demokracie tak vítězí na všech frontách. Omezování na sociálních sítích je znepokojivé. Souduška komisařka přes hodnotové transparenty, či co to vlastně přesně je, se při snídaní dozvěděla horkou novinku že na Twitteru omezují účty, což se předtím nikdy nikomu nestalo. Málem jí u toho zaskočilo a zprávy o svévolném pozastavení účtů novinářů označila za znepokojivé. Zvláštní, že nebyla znepokojena, když česká vláda omezila dostupnost opozičních webů. Ach ne, promiňte to jsem to nějak popletl, nešlo o novináře, ale o dezinformátory a vláda nic neomezila, jen to trochu doporučila. Takže vlastně šlo jen o takovou veselou chvíli. Vše se odehrálo v mezích svobody a právního státu. To je jako u státní bezpečnosti, taky nic nepřikazovala, jen doporučila dotyčnému spolupracovat nebo emigrovat. Soukromá společnost taky i hned věděla, co si doba žádá a udělala, co agentům na očích viděla. Ale to soudružce Jourové v její slonovinové věži nijak nekazilo dobré zažívání. Ani pozoru hodně rychlá ochota dotčené společnosti konat na pouhé slovo, stejně tak ani vydání doporučení k omezování webů od demokratické vlády. Soudy se vyjádřili jednoznačně, že doporučení není nic. Napadá mě v této souvislosti otázka. Jestliže bude pouze doporučeno střílet do nějaké skupiny lidí, tak už to ponovu není nabádání ke zločinu nebo k teroru. Že se třeba nenávistníci nepokusili hájit tím, že jen doporučovali. O co v tomto případě, který znepokojil samostatnou komisařku, jde? Maskovi podle jeho slov je vyhrožováno smrtí a tak se s rodinou přemysťuje. Novináři zveřejnili, kde se nachází a kde je. Už jenom to, jak se asi novináři dostali k takovým informacím. Sledovat někoho není až tak snadné, zvláště pokud má peníze na to si ochranu zaplatit. Pokud však víte, kde požádat a komu říct, inu chytému napověz, že... Maskovi nepomohlo ani to, že patří k ikonám amerického úspěchu a novátorství, ať už zaslouženě či uměle. Dokonce mu nepomáhají ani peníze a majetek, ba ani značný vliv. Nic proti. Ideologicky uklouzl a je skolavenku. kola venku. Dokonce chtěl povolit účet samotnému arci Trumpovi. No považte, kam by vedla vaše okna? což mimochodem nastoluje i otázky o moci peněz a vlivu bohatých osob na chod světa. Vypadá to, že oni veřejně známé nejbohatší osoby překvapivě nemají ani zbla svobody a výhrušky smrtí berou velmi vážně. Utíká jako štvanecem a tam, ale to soudružce Jourové vrázky nedělá. Je zvláštní, že ji ani neznepokojuje, že firmy chtějí stáhnout inzerci, ne protože jim nepřináší zisk, ale protože dovoluje lidem svobodně publikovat. Není to takový druh nátlaku? Omezením informací bojujeme za svobodu. Souduška Jourová však šla ještě dál, protože za demokracii je nutno bojovat a svoboda slova není samozřejmost. Proto musíme ucpat kanály, přes které do Evropy plyne nenávistná propaganda, která má omezit důvěru lidí v evropské a ve státní demokratické instituce. Omezení informačního prostředí jen na informace souhlasící s Unií, to je projev pravé svobody slova. Samozřejmě omezovat se budou jen nenávistné informace. Co je? A co není nenávistné, je z podstaty věci snadno měřitelné a vůbec nejde o nějaký subjektivní pohled, proto se není potřeba ničeho obávat. Jen je potřeba Unii milovat a koho milujete, toho prostě zbožňujete a nemůžete ho kritizovat, to se přece nedělá. Protože nemilovat a nedůvěřovat Evropské Unii je co? Je špatné, nenávistné, společensky nezodpovědné a velice, ale velice nedemokratické. Protože Unie co? Protože Unie je dobro a kdo nedůvěřuje dobru je co? Je nepřítel, šváb a vůbec arcikacíř. Protože kdo je v opozici vůči Unii, tak vlastně vzbuzuje boj s Unií. A v co nutně musí vyústit boj s Unií? K diverzím, sabotážím, terorismu a pokusům o státní převrat, jako už zase v Německu. Pokud se vám zdá na státní převrat 25 lidí stojících mimo jakékoliv řídící funkce státu poněkud málo a máte temné podezření, že tu něco nehraje, tak jste zjevně podlehli dezinformacím právě z toho nenávistného kanálu. Dokonce snad i probleskla pomílená připomínka značné početní převahy fízlů vůči zatýkaným. Z čehož vyplývá, že kdyby tihle spiklenci byli vyzbrojeni laserovými meči a ve svých řadách měli rytíře jedi, i tak neměli šanci být úspěšní. Je pozoruhodné, že jsou obviněni ze spiknutí, ale není to konspirační teorie. Zázrak. Osobně jsem díky tvrdé práci elfů na frontě pravdivého informování nabil přesvědčení, že blud o spiknutí je výmysl ruských propagandistů. Vidíte, jak snadné je do hlav zasít nezodpovědné myšlenky? Jak správně poznamenávají nedezinformační média, myšlení pučistů nebyly cizí konspirační teorie. Jistě již brzy vyjde najevo, že se chystali podpálit řížský sněm, ale zcela určitě obdivovali Trumpa. Kdyby tihle zločinečtí spiklenci totiž věřili Unii a ne teoriím ospiknutí, tak se z toho nemohlo nic stát. Jejich ideové pomílení končí zatýkáním. Rozhodně bychom neměli hledat nějakou podobnost nedávnou historií a protože důvěřujeme Unii, tak jsme zcela nepochybně přesvědčeni, že se tato událost nebude nijak zneužívat k utažení politických šroubů. Od toho tu je přece soudružka Jourová, která brání transparentnost a hodnoty. Otázka, co je to za hodnoty a co ve skutečném životě znamenají, naznačuje, že nedůvěřujete Unii a to vede k boji s Unii a tak dále. Udělejte si vlastní síť dezoláti této souvislosti si vzpomínám, když si na omezování účtů stěžovali lidé nepíšící oslavné ódy na boj s virem, tak bylo těmto dezolátům vtipně s úsměškem na rtech doporučeno, aby si založili vlastní sociální síť. Jedná se o soukromou společnost, tak si může dělat, co chce, včetně mazání nevhodných příspěvků. Její síť, její pravidla, říkal se tehdy. Pamatujete si na ten výsměch poslancům SPD, kteří navrhovali zákon o ochraně svobody slova? Takže v duchu tohoto hesla, souduško komisařko, si založte vlastní evropskou síť a tam si můžete povolovat či zakazovat, co chcete. Teď však podobné skvělé rady nějak nejsou slyšet. Toto heslo už je rok staré a již teď neplatí, Protože tep doby přikazuje uvalovat sankce. Hesla se mění za pochodu. Co platilo včera, dnes je zastaralé. Nevím proč, ale vždycky si u toho vzpomenu na scénu z Orvelova románu 1984, jak řečník v průběhu veřejného projevu přehodil výhybku z jednoho nepřítele na druhého a pak pokračoval dál, jako by nic. Ale dezoláti jsou celkově zlí a jen zneužívají demokratická práva, takže tohle srovnání je prostě zavádějící. Přesně tak. Například v takové Číně, když byla uvalena omezení v souvislosti s covidem, se lidé začali bouřit. Podle našich médií to byl boj za svobodu a projev touhy po demokracii. Ale to stejné v nizozemí. O, to je něco jiného. Tam bylo nutno vůči těmto nezodpovědným živlům použít střelbu. Jinak to prostě nešlo, to dá rozum. Zvláště výživná je diskuze po článkem, přečtěte si ji pro připomenutí, jak smýšlel náš drahý lid. Střelba byla vedena na ochranu majetku a proti lidem, kteří právo demonstrovat ošklivě zneužívali. Naštěstí pro čínské demonstrující nemají v Číně právo na protesty, takže to nemohou zneužívat, a proto do nich policie nestřílela. I když k ničení majetku tam zjevně docházelo také. Zvláštní, že v tomto případě se výzvy k trdému zákroku proti těmto nezodpovědným protestujícím ani náznakem neobjevily. Ideologické pomílení majitele. Musk se tváří, že nebude cenzurovat. M, pardon povolovat zveřejnění pouze zodpovědných informací zcela v souladu s požadavky doby. Když zablokovali úřadujícího prezidenta USA, to bylo v pořádku, šlo o správné demokracie. Zakázali milionům lidí něco zveřejnit a to bylo taky v pořádku. Ale bránit ideologicky zakaleným novinářům publikovat, to nelze dovolit. Najednou je oheň na střeše. Nějaký skřítek, asi ten s plynovým kohoutem, mi napovídá, že bez stradé cenzury by unijní propaganda neměla v palbě otázek šanci obstát. Takhle by se mohly třeba objevit informace o tom, že dezinformátoři ohledně covidu měli prakticky ve všem pravdu. Nebo že boj s klimatickou změnou je naprostá pitomost. Nebo takové divné odkazy o tom, kolik se žene bagr při těžbě lítia do baterie elektrovozítka. Nebo co skutečně představuje za zátěž na životním prostředí těžba tohoto alkalického kovu. Pak by se mohlo ukázat, že boj s počasím až tak k lepšímu světu nevede, že jde pouze o prosté ničení evropského průmyslu jako nežádoucí konkurence. Ale to je samozřejmě konspirační teorie, takže na tom nebude ani zamák pravdy. Je to jen taková náhoda, že průmyslu je omezen přísun surovin a nastavena nesmyslná pravidla pro emise. Ani zjevná organizovanost covidových omezení po celém světě nijak nenapovídá, že by zatím mohla být nějaká dohoda, protože něco takového si může myslet jen hlupák a nám moc a moc záleží, abychom vypadali jako chytrolíni. Když jsme u té zátěže přírody při výrobě elektrovozů, tak Braniborský úřad pro životní prostředí prozřel a zjistil, že ve výstavní skříni ekologické zodpovědnosti dochází k nějakým pochybením. Majiteli to bohužel myslí politicky špatně a tak se náhle ukázalo, že jeho továrna na ekologická skvělá vozítka vyráběná v Německu je zátěží pro životní prostředí. Tomu už se snad ani nedá smát. Nic s ničím nesouvisí, to dá přece rozum. Je to jistě jen souhra okolností a nějaký dobrosrdečný soudruh mi to politicky vysvětlí, že šetření bylo zahájeno dávno před převzetím Twitteru. Protože je jasné, že takové velké obchody o převzetí důležité informační platformy se domlouvají jedním maximálně dvěma telefonáty a to ze dne na den, a proto budu samozřejmě politicky správnému vysvětlení naprosto věřit. Totalitní myšlení je pořád stejné. Typickým příznakem totalitního myšlení je, že vládní ideologie představuje kosmické dobro a proto cokoliv, co se učiní na její ochranu nebo v její prospěch, je předem správné a posvěcené vyšším cílem. Zatímco nepřítel, který pořád nějaký bude, je hoden zatracení do horoucích pekel, i kdyby dělal to nejlepší. Nepřítel je vždy odličťován tím, že je zařazen do kategorie škodlivých živočichů, třeba švábů, nebo do společenského dna, třeba jako dezolát. Stává se tak škodlivým hmyzem, který brání v rozvoji společnosti, a tak je nezbytné přistoupit k omezování, odebíjání majetků, likvidaci, které se zdůvodní vyšším dobrem. Sami si porovnejte, v čem žijeme. Říká se: ještě to nebylo v televizi, tak se to nestalo. Číte taviky ti podá jakoukoliv informaci a k čemukoliv, Samozřejmě, vždy správnou. Nep je ověřena z mnoha pramenů, takže je mnohdy stejně věrohodná, jako je zpravodajství české televize. A k tomu je tu strýda Google, který všude byl, všechno zná a od všeho má klíče. Ten, kdo si říká, že mu tyhle informační kanály začaly lést na nervy a chce si odpočinout, tak si otevře necyklopedii. A tam se panečku dozví věci. A protože Silvestr za rohem, nemůže ani monitor zůstat stranou. Z tohoto důvodu si beru k ruce zmíněnou necyklopedii, ze které se dozvíme něco bližšího o studené válce. Podle soudobých genetických poznatků tenkrát převažovaly především svazky mezi neandertálskými muži a moderními ženami, je možné, že velkou roli zde sehrála větší atraktivita neandertálských mužů pro moderní ženy. To říká Ústav experimentální biologie Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Studená válka se odehrála v době ledové, v období prudkých klimatických nestabilit, tedy nějakých 20 tisíc let zpátky vše nastalo, jako již mnoho válek předtím i poté, kvůli ženské. Tehdy totiž opětovně navštívila hlavní tábor neandertálských, nacházející se poblíž dnešního Gibraltaru, výprava kromaňonských. Ti však tenkrát mezi sebou měli půvabnou krasavici, kteráž to pěknice kromaňonská, jako by soudobé Rachel Velšové z oka vypadla. Cílem výpravy kromaňonských bylo další pokračování už tenkrát velice oblíbeného seriálu Výměny manželek. Tato populární záležitost byla vítaným zpestřením nudy doby ledové a taky vítaným zpestřením genofondu obou zúčastněných stran. A tak všichni spokojeně zalezli do pelíšků, aby se potěšili vítanou změnou, neboť stará, přímo dřevní moudrost praví, že lépe spolu křížit geny, než křížit zbraně. Jenomže tentokrát něco nevyšlo a zpětně lze jen v nástinu rekonstruovat průběh dalších událostí a to kvůli zoufalému nedostatku zdrojů a pramenů. Zřejmé je zde pouze to, že výprava kromaňonských přišla v dobrém úmyslu plná těch nejlepších předsevzetí, leč právě těmi, jak to později moudrost lidová sformulovala, je dlážděna cesta do pekla. Stalo se totiž, že v úvodu zmíněná kromaňonská kráska zaujala jednoho mladého neandertálského básníka a filozofa natolik, že najednou měl oči jen pro ní. A to přesto, že ve srovnání se statnými dívkami neandertálskými tato kromaňonka vypadala jako vyzáblá výcvrndlina, možná že právě proto. Dívka Kromanionská pak roztouženě zhlížela na jeho svalnatou postavu a už pouhá představa jeho mužského obětí přiváděla až na okraj slastných mdlob. Prostě po ničem víc netoužila, než aby co nejdřív objel. A tak nebylo divu, že s ní na svém chundelatém koni odjel kam si dopryč, aby se někde v závětří udělali sami pro sebe. No, udělali se, což o to, ale bezprostřední následky na sebe nenechali dlouho čekat. divočelé dívky a ženy kromaňonské zuřily, že jim ta mecha vyzábla odloudila toho nejkrásnějšího a nejoblíbenějšího mladíka neandertálského a neméně zuřily dívky a ženy neandertálské, protože i oni byli do krásného filozofa a básníka neandertálského zamilované až po boltce ušní. Tato zdánlivě malicherná příčina následně dala vzniknout nesmířitelnému střetnutí, později označenému, co by studená válka, jejíž následky byly pro obě zúčastněné strany osudové. Prvé bojové srážky vypukly hned z rána příštího dne. Neandertáci zde využili svou strategickou výhodu a to schopnost bojovat i v nejtěžších mrazech a ty toho dne skutečně nastaly. To je také důvod, proč právě z těchto potyček i následných těžkých bojů neexistují obrazové záznamy, protože veškerá záznamová technika, kterou kromaňonci disponovali, beznadějně zamrzla. Dílkové objektivy ucpala jinovatka a fotocitlivé povrchy tenkých asfaltových řezů v kamerách pokryly ledové květy. Mráz byl takový, že i těm nejotužilejším kromaňoncům zmrzl úsměv na tváři. O celé následné kruté studené válce tak existují pouze kusé, místy i rozporné záznamy. Jisté je, že vše začalo tím, že nejstarší dcera demokraticky zvoleného despoty neandertálského, krajně neuspokojená výkonem, který podal bílý nos, náčelník kromaňonský, pustila do svého teplého pelíšku svěží raní vzdoušek. Vzhledem k tomu, že náčelník Kromanionský byl zcela nedostatečně oděn a navíc i zcela vyčerpán po těžké noční práci, nápor čerstvého vzduchu jej bez milosti skolil. Mezitím, co se krásně nahatá neandrtálka rochnila v báječně kyprem sněhu, nebohý náčelník Kromanionský zmrzl na rampouch. Takže když dospotovaný starší dcerka dokončila svou obvyklou ranní hygienu, shledala, že kromaňonský náčelník, co v noci tak nečekaně vyměknul, už je sice opět pevný a tvrdý, leč nikoli v tím způsobem, který od něj v noci očekávala. Tož žádná škoda ho není, pomyslela si, nadhodila si tuhého náčelníka kromaňonského přes rameno a lehkým krokem zdatné bojovnice s ním doklusala k jeskyni poradní skály. Tam opřela již totálně nepoužitelného náčelníka hned vedle vchodu do posvátné jeskyně o skálu a šla si zaplavat do ledové vody, že aby se potom všem trochu schladila. To, že se kromaňonští náhle ocitli bez náčelníka, mělo bezprostřední a daleko sáhlý následek. Rozuřené dívky a ženy kromaňonské okamžitě vyhlásili matriarchát a se vší ženskou vehemencí se vrhli na nic netušící neandertálské muže. Neušetřili ani jediného a zmatek, který následně nastal, by se těžko dal označit jinak než totální mrník. Ženy neandertalské ovšem byly nejen odvážné bojovnice, ale i zdatné samice. Když už si hold kromaňonky rozebrali jejich muže, uspořádali alespoň hon na zbývající kromaňonce. Ti však rozhodně nechtěli sdílet neblahý osud svého náčelníka a dali se před srocenými ženštinami na strategický ústup. Despota i jejich demokraticky zvolený náčelník, byl zatím náporu sexu chtivých kromaňonek ušetřen, protože pobýval na diplomatické cestě v sousedním táboře spojeneckých neandertálců. Jakmile po návratu uviděl, co se u něj doma děje, zahnal svou prostřední ženu s malýma dětskama do hlouby posvátné jeskyně a šel dělat pořádek. Než se k tomu dostal, Musel sice rychle uspokojit dvě rozdivočelé kromaňonky, ale tomu sil neubralo. Jakmile měl možnost seznámit se se situací, viděl, že to tentokrát bude pěkný průšvih. Celá širá pláň před tábořištěm byla krvavým bojištěm. Tu a tam leželi padlí muži kromaňončtí, ze kterých neandertálky vytáhly poslední zbytky sil. Někteří byli rozsápáni, tak jak se o ně neandertálky přetahovali, jiní ještě z posledních sil klopítali hlubokými závějemi v zoufalé snaze spasit se před tlačnými pronásledovatelkami. Náčelník neandertálský byl ovšem liška počitá. Velice dobře věděl, že nechat zahynout kromaňonské by byla strategická chyba, kterou by si před neúprostným soudem dějin šeridně odskákal. Zhromáždil proto všechny své muže, kteří už stihli plně nasytit nenasytné kromaňonky a rozdělil je do dvoučlených hlídek. Ty měly pročesávat okolí, zmocňovat se dosud ještě živých kromaňonců a ulovené jedince schromažďovat poblíž táborového ohně, aby alespoň trochu rozmrzly. Hlídky byly vybaveny podrobnými plánky, které promptně vyhotovila nejmladší z velkých cernáčelníkových, takže vše se podařilo stihnout dříve, než kromaňonci stačili zmrznout do čista, do čista. U jasně planoucího ohně se tak postupně schromažďoval hlouček rozklepaných, v cáli se choulících mužů kromaňonských, obklopených mlčenlivým kruhem stále ještě neuspokojených a neandertálek. Byl na ten hlouček zbědovaných, až na samý okraj sil svých vyčerpaných kromaňonců pohled stejně truchlivý, jaký byl později na Němce u Stalingradu, nebo cajzli u Šalingradu. Neandertálský parlamentář je sice ujišťoval, že pokud alespoň občas uspokojí ženy neandertálské, budou moci žít pod ochranou neandertálských v klidu a pokoji. Po dlouhých a vyčerpávajících jednáních tak bylo kromaňonským dohodnuto, že pro ně bude zřízena autonomní rezervace, v řeči neandertálské nazvaná protektorát, kde o ně bude pečováno s lásky plnou péčí a bude jim poskytnuto zvláštní zacházení. Zonderbehandlung. To nevěstilo nic dobrého. Byl sice vyslán pomocný zbor kromaňonský z okolních sídel i tábořišť, aby se pokusil zvrátit neblahý průběh nyní už zcela regulérní války, ale v osobním souboji štíhlí kromaňonci neměli proti nabušeným neandertálcům a namakaným neandertálkám ani tu nejmenší šanci. Síly kromaňonských se tak ocitly na kraji katastrofy. Obzvláště představa toho, že budou vydáni na pospas těm strašlivým neandertálkám, v nich vyvolával přímo panický strach, děs a hrůzu. Chopili se tedy jediné zbývající možnosti, která by vítězícím neandertálcům vzala jejich největší výhodu, totiž schopnost neandertálců vést boj v mrazech, které po mnoha tisíciletích budou nazývány mrazy arktickými. Ukázalo se, že rafinovanost kromaňonských neznala mezí. Ve vzájemné dohodě se rozhodli provést zásadní klimatickou změnu dospěli k rozhodnutí způsobit prudkým globálním oteplením konec z doby ledové. Prostředky, kterými to provedli, byly geniálně jednoduché. Kromaňonci odmítli přijmout jakákoliv omezení emisí skleníkových plynů, rozhodli se nepoužívat systém emisních povolenek, neomezovat jakýmkoliv způsobem používání fosilních paliv v energetice či dopravě a dokonce ani nezavedli systém povinných ekologických štítků pro svá obydlí. Následky byly z geologického hlediska téměř okamžité. Prudké tání ledovců zaplavilo neandertálské základny a jejich strategické zásoby masa začaly smrdět tak, že se staly nepoživatelné i pro ty nejotrlejší neandertálce. Všude bylo lze zahlédnout bezvládně ležící statné neandertálské bojovníky zmožené vedrem, rozpláclé na posledních zbytcích sněhu a s jazyky vyplazenými jak u přehřátých Bernardínů. Už i těm nejprostomyslnějším z nich začalo docházet, že tahle vedra nepřežijou a že onou zákeřnou změnou klimatu jsou odsouzeni k vymření. A tak se konečnou strategií národa neandertálského stalo pomilovat se stolika dívkami a ženami kromaňonských, nakolik jen jejich mužné síly a zásoby semene ještě stačily. Kromaňonky v mohutných náručích stepilých neandertálských mladíků i neméně mohutných náručích statných namakaných chlapů omdlévali rozkoší, zatímco muži neandertáští omdlévali vedrem, únavou a vysílením už nezbývalo více sil na další vedení kruté a nelítostné války. Muži neandrtálští dobře věděli, že tentokrát je celý jejich starobilý národ odsouzen k vyhynutí, stejně tak jim bylo jasné, že jejich ženy a děti budou vítězným kromaňoncům vydány v plen. Zároveň však také doufali, alespoň ti nejmoudřejší z nich, že právě skrze svou porážku mohou zvítězit – paradoxně právě prostřednictvím svých nepřátel. Ti sami se jednou zaslouží oslavný návrat lidu neandertálského ve zcela nové době, čímž bude naplněna dějná spravedlnost. Vyhynutí se nakonec ukázalo tou nejlepší strategií. Národ neandertalský umě skrytý v genofondu lidí moderních, zdánlivých vítězů studené války, se tak dochoval až do současnosti. Po celou tu dobu zvítězivší moderní lidé sebou nesli neandertálce v sobě a ono vnitřní neandertálství je zhusta ovlivňovalo mnohem víc, než si byli ve své píše ochotni připustit. Neandertálci vymřeli, ale zůstala nám jejich DNA. Teď můžeme editovat lidské kmenové buňky, a vypěstovat si vlastní neandertálce, nebo alespoň jejich organoidy. Nezadržitelný pokrok vědy konečně dosáhl stavu technické i technologické vyspělosti, kdy nastala možnost zpětnou genetickou rekonstrukcí znovu přivést k životu neandertálce v celé jejich někdejší kráse. Základním zákonem přirozenosti lidské je navíc i to, že je-li něco možno provést, dříve či později to někdo skutečně udělá, ať je to cokoliv. Takže zcela zákonitě přes veškerá právní, etická a bůh ví jaká další omezení, to kdo si učinil a dal tak základ vzniku nové populace neandertalské. Došlo tak během pouhých tří generací, i ke konstituci národa neandertálského a následnému uznání jeho plnoprávnosti ve vztahu k ostatnímu lidstvu. Nemusí se nám to lidem moderním líbit. Můžeme proti tomu i protestovat. Ale je to venkoncem asi tak všechno, co se proti tomu dá dělat. Dějiny jdou dál svou neúprosnou cestou poté, co byly uznány právní nároky na restituci všech míst, kde neandertálci v minulosti prokazatelně žili, získal národ neandertálský i své vlastní území. Neandertálci se tak stali řádným členem OSN a v době recentní zahájil neandertálský despotát i přístupová jednání s Evropskou unií. Tak to byla necyklopedie. A tím se plynule dostáváme ke konci dnešního monitoru, respektive před námi je letošní poslední příspěvek. Nazval jsem jej Novoroční předsevzetí. Nový rok je příležitostí k různým předsevzetím. Ta jsou všelijaká a podle toho to taky vypadá. V loni, předloni, stejně tak jako každý rok a většinou jsou tak nějak renovovaná či recyklovaná. Zkrátka a dobře, novoroční předsevzetí jsou ve většině případů odsouzena k neúspěchu. Kojím se nadějí, že i světově globalistické plány k naprosté debilizaci národů budou také odsouzeny k záhubě, i když... I když mají našlápnuto k těm nejvyšším cílům. No posuďte sami. Jak známo, základem úspěchu ve zblbnutí národa je ukrást děti tudíž ovládnout školství. A to se, jak se zdá, vlastně nezdá je to fakt, daří. No jen se podívejme na jeden z dílčích kroků v tomto směru. V loni byla jako nejlepší ekologická práce označena diplomová práce, s níž vyplynulo, že se člověk k přírodě chová nejohleduplněji, když odmítne mít děti. S tímto tématem zvítězila absolventka Univerzity Karlovy jak jinak, Šárka Stříberská v soutěži Čech Envy Thesis, v níž se od roku 2019 vybírají nejlepší bakalářské a diplomové práce s ekologickou tématikou. Diplomová práce stříberské nesla název Dobrovolná bezdětnost jako odpověď na klimatickou krizi současného světa. Absolventka vedla rozhovory s 12 lidmi, kteří se rozhodli přispět k ochraně životního prostředí právě tím, že nebudou mít děti. To ale nebyl jediný důvod jejich konečného rozhodnutí. Roli hrál i strach z bolestivého porodu, chuť zachovat si co nejvíce osobní svobody nebo obecně rezervovaný vztah k dětem. Z rozhovoru vyplývá, že tito lidé vnímají svou bezdětnost buď jako individuální snahu o zmírnění dopadů klimatické krize, nebo jako způsob přizpůsobení se světu, jehož podmínky pro život se v souvislosti s klimatickou krizí budou zhoršovat. Zajímalo by mě, kde se tyhle nápady rodí a která centrála to řídí. Z Bruselu? Z Lengli? od gejců či ze známých bankovních domů, které si nezadají se satanistickými svatyněmi. Těžko říci. Dokonce mám místy dojem, že prvotní impuls zabral a teď už to jede samospádem i bez řízení, takže se to podobá vozu plného hnoje, který se jí sa neřízen, řítí z kopce, aby se vysypal a vyvrhl svůj odpudivý náklad na vašem dvoře. Začínám věřit na posmrtný život. Hitlerovi pohrobci samým nadšením tleskají, až jim z pařátů odpadávají klouby. Místy mám pocit, že za bezměsíčních nocí se u pomníků různých německých druhoválečných zločinců ozývá potněšilé pochechtávání. A nejen od nich, ale třeba z si Řepory či radnice Prahy 6 a vůbec z Prahy jako takové. Jak jinak si lze takové zhovadilosti, jako je tahle práce, vysvětlit? Něco takového může sepsat pouze někdo, kdo má místo mozku grafické znázornění dámského přirození, namalovaného křídou na vratech od Stodoly. A ta komise, která to vyhodnotila tak pozitivně, na tom nebude lépe. Ovšem je zvláštní, že takhle masově se to šíří mezi bílou populací – Zkuste s tím vylézt v Ázii mezi Hispánci či ve frontě na chleba v Africe. Jen by mě zajímalo, jak se to bude vyvíjet dál, až vymřou bílí daňoví poplatníci. Kdo ty hordy, co sem do Evropy táhnou, bude živit? Kdo to bude financovat? Myslím, že ve světle předchozího by mělo být na té Karlovce zavedeno progresivní školné. Ti, respektive ty, protože takhle vymatlané jsou především mladé osoby ženského pohlaví. Tím ovšem nevylučují ty, kteří nevědí, co vlastně jsou, by měli mít nové školné za předpokladu, že se neodvolatelně zaváží, že po skončení těchto studií své těžce nabité vědomosti odjedou šířit někam do rovníkové Afriky s tím, že už se nikdy nevrátí. Zaslechli jsem takovou novou převratnou myšlenku o tom, že by měl být mezi nimi zaveden nový předmět, který by také těžce zkoušené planetě nesmírně prospěl. Vlastní eutanázie. A ti zbylí študovaní by se nepochybně zařadili mezi ty invazivní druhy spoza středozemního moře, protože pro práci jsou, jako oni, naprosto nepoužitelní, a to ani v montovnách, kterých je u nás nepočítaně. Když to tak sleduji, tak nemít děti je velice nosná myšlenka. No řekněte sami, kdo by chtěl mít děti s Grétou Thunbergovou, Markétou Pekarovou či Janou Černochovou. Navíc je tu další pozitivum. Je větší šance, že se nebudou rodit pitomci, kteří uspořádají sbírku na nákup tanků a podobných bohulibých nástrojů. Jedním z důvodů, proč nemít děti, hrál, jak bylo řečeno, i strach z bolestivého porodu, chuť zachovat si co nejvíce osobní svobody nebo obecně rezervovaný vztah k dětem. Tak, tak. Na co děti? Zbytečné starosti, výdaje, omezení. Dovolená tak bude lepší, klidnější a kvalitnější a navíc i víckrát než jednou ročně a šatičky a botičky a mejdánky. Navíc, když to všechno budou platit kartou, telefonem či chytejma hodinkama, tak si tím pádem nemudou muset špinit ruce s peněžní hotovostí. A až jim nastřelí do řitě čip, který bude sloužit pro přenos dat od řídícího orgánu, pak budou moci bez studu u čteček jen vystrkovat zadek, ovšem jen do okamžiku, než jej vystečí nesprávně. Pak síť spadne. Jen ta starost o planetu, to bude trauma. Ale to umírání s čistým ekologickým svědomím. A abychom toho všeho dosáhli snáze, vyrazíme v lednu k volbám a tam zvolíme Nerudovou nebo Pavla. Volba mezi dutou hlavou nebo špionem, který umí zabít holou rukou. Toť těžké dilema. Ovšem pro toho druhého navíc hovoří to, že mu nedělá potíž porušit přísahu. A to jsem se radši ještě nezastavil u problému Ukrajina, protože u něj mám pocit, že za čas budeme říkat a tak teď na závěr budu volně parafrázovat z rozhovoru Špejbla a Hurvínka o Bílé hoře. Co nám dala Ukrajina? Ukrajina nám dala... Ukrajina nám dala... Ukrajina, ta nám dala! Tak nevím je teď na místě použít jako u nekorektních fejetonů obvyklou poslední větu a klidně si mě kritizujte. Čas je neúprosný a konec dnešního monitoru, dnešního posledního letošního monitoru se nachýlil. Doufejme, že se vrchovatě nenaplní to, o čem je bruselská internacionála, její štorzo na závěr uslyšíte, a která je vlastně takovým pokračováním upravené hymny, kterou jste měli možnost slyšet na konci předchozího pořadu. Teď už mi jen zbývá se s vámi rozloučit, ovšem předtím bych vám chtěl, jak se sluší a patří na konec roku, popřát do toho nového hodně štěstí, protože je všeobecně známo, že když má člověk štěstí, tak má vlastně všechno. Zdraví, lásku a nakonec i ty proklaté peníze, které člověka nečiní šťastným, ale nesmírně uklidňují. Až v novém roce budete mít své tajné přání, nechť přitom padá hvězda, a do puntíku se vám splní vše, co se vám hlavou honí. V tom globálnějším rozsahu pak přejte to zemi, aby se lidé konečně probudili. A tu sebranku, která v současné době ovládá tuto zemi, hnali sviňským krokem do propadliště dějin. První příležitost k procitnutí a velice důležitá je tu v případě prezidentských voleb. Přeji vám všem šťastnou ruku. Tím pro dnešek a vlastně pro tento rok definitivně končím. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do 1. pondělí nového roku loučí a na setkání se těší. Ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.